Zástupce mimozemské rasy stojí na vrcholu vodopádu na neznámé planetě. Dívá se na vesmírnou loď vznášející se nad ním, poté vezme misku s tmavou tekutinou a napije se. Jeho tělo se okamžitě začne proměňovat a doslova se rozpadá na molekuly. Mimozemšťan padá do vody, zatímco jeho buňky vytvářejí novou DNA. Přeneseme se do roku 2089. Archeologové Elizabeth Chowová a Charlie Holloway objeví ve skotských horách obraz starobylé hvězdné mapy. Vidí lidi uctívající vysokou bytost, která ukazuje na hvězdy. O 4 roky později letí vesmírná loď Prometheus ke vzdálenému satelitu LV-223, který obíhá kolem planety poblíž hvězdy zobrazené na mapě. Posádka lodi stráví dlouhý let ve stavu anabiózy. Vzhůru je pouze android jménem David, který musí sledovat průběh letu. Robot sleduje sny spících lidí, studuje staré jazyky, hraje basketbal a sleduje svůj oblíbený film. Ticho přeruší alarm. Je to varování, že Prometheus právě dorazil k cíli. Vedoucí výpravy se probouzí, je to blondětá žena jménem Meredith Vickersová. Okamžitě začne usilovně cvičit, aby obnovila výkonnost svých svalů a pak dá Davidovi příkaz, aby vzbudil všechny ostatní členy posádky. Mezi nimi jsou i Elizabeth a Charlie. Když se lidé po 2 letech v anabióze vzpamatují, Vickersová je shromáždí na poradu. Zobrazí holografický záznam, na němž postarší zakladatel obrovské korporace Peter Weyland představuje svůj vynález. Androida jménem David. Tohoto starého muže zajímalo, odkud se lidé vzali, proč žijí a co se stane po jejich smrti. Proto financoval tuto expedici. Elizabeth a Charlie všem vyprávějí o objevech, na které narazili po celé zemi. Artefakty z Egypta, od Májů, Sumerů, z Mezopotámie, ostrova Sky, všechny tyto skalní malby se objevily v různých dobách, ale zobrazují stejný piktogram, který ukazuje na určitou oblast oblohy. A nyní vesmírná loď Prometheus dorazila právě na toto místo, aby našla inženýry lidstva. Meredith Vickersová zve Charlieho a Elizabeth do svého soukromého modulu. Je tu spousta drahých přístrojů na regeneraci těla. Vickersová říká, že v existenci inženýrů nevěří. Ale i kdyby náhodou nějaké mimozemšťany našli, vědci s nimi bez jejího svolení nesmí navázat žádný kontakt. Prometheus přistává v neznámém údolí. Lidé si oblékají skafandry a usedají do vozítka. Projíždějí po povrchu družice a dojedou k obrovské umělé stavbě, kterou se tým okamžitě rozhodne prozkoumat. Kapitán lodi jménem Janek dohlíží na průzkumníky a zároveň zůstává na palubě Prometea. Uvnitř struktury začnou létající roboti okamžitě vytvářet mapu oblasti. Lidé procházejí obrovskou chodbou a vstupují do haly s tekoucí vodou a dýchatelným vzduchem. Charlie si sundá helmu a přesvědčí se, že se tam opravdu dá dýchat. Zbytek posádky si také sundává helmy. Vypadá to, že uvnitř je systém generující dýchatelný vzduch. David nachází starobylé kresby pokryté podivnou látkou. Dotkne se jich a najednou se objeví hologramy obrovských mužů ve skafandrech, kteří vybíhají z chodby. Proběhnou kolem průzkumníků, jako by se něčeho báli. Elizabeth a Charlie se vrhají za jedním z nich a nacházejí tělo inženýra ve skafandru. Analýza ukazuje, že tvor zemřel asi před 2000 lety. Geolog Fifield je rozhořčen, přišli sem zkoumat útroby nově objevené planety, ne pozůstatky mimozemských tvorů. Opouští tedy skupinu a vrací se na loď v doprovodu biologa Milburna. David otevírá dveře a nachází za nimi hlavu mrtvého tvora. Uprostřed velké haly stojí obrovská monolitická socha v podobě humanoidní hlavy. Stěny jsou pokryty podivnými nástěnnými malbami. Také zde je mnoho válců s jakousi neznámou tmavou tekutinou. Elizabeth a Charlie se rozhodnou vzít hlavu mimozemštěna zpět na loď k podrobnému prozkoumání. V tu chvíli kapitán lodi informuje posádku, že se k ním blíží silná bouře, takže se všichni musí urychleně vrátit na Prometea. Lidé se co nejrychleji rozběhnou k východu. David tajně zvedá jeden z válců. Členům posádky se jako zázrakem podaří dostat na loď, ale doslova u vchodu Elizabeth upustí pytel s hlavou mimozemšťana a vrátí se pro něj. Silný podev větru však ženu odhodí od vchodu. Charlie spěchá za svou dívkou a v tu chvíli se brána do Prometea zavírá. Otevírá se nouzový východ. Na pomoc archeologům přispěchá android David. Podaří se mu zachránit lidi, ale všichni členové posádky, kteří jsou již na palubě, si uvědomí, že Milburn a Fifield se stále nevrátili na loď. Kapitán je kontaktuje a zjistí, že muži jsou stále uvnitř podivné stavby, protože se ztratili a nemohli najít cestu ven. Musí počkat, až skončí písečná bouře, aby se mohli vrátit na loď. Mezitím v laboratoři na Prometeovi začínají vědci zkoumat inženýrovu hlavu.
Elizabeth si uvědomuje, že tato hlava je zakryta speciální helmou. David ji sundává. Pod helmou se odhalí velká lidská hlava pokrytá podivnými výrůstky. Aby vědci zjistili, k čemu výrůstky slouží, pustí do hlavy elektromagnetický výboj a najednou se mimozemšťanovi začnou otevírat oči a ústa. Vylučuje se tekutina podobná krvi a laborator se naplní příšerným zápachem. Hlava je okamžitě umístěna do skleněné krabice a pak dojde k výbuchu. Elizabeth vezme jeden ze zbývajících úlomků a zjistí, že mimozemšťanova DNA je totožná s lidskou. Android David dostává nějaké instrukce od neznámé osoby a nikomu na lodi to nehlásí. Otevře jeden z ukradených válců s černou tekutinou. David přidá jednu kapku této tekutiny do Charlieho nápoje. Diskutují o mimozemšťanech, načež Charlie vypije obsah své sklenice. Milburn a Fifield najdou chodbu s mnoha mumifikovanými těly inženýrů. Všichni mají na sobě skafandry a zdá se, že jejich smrt nebyla přirozená. Někteří z nich vypadají, jako by explodovali zevnitř v oblasti hrudníku nebo lebky. Mobilní skenery, které byly spuštěny dříve, postupně snímají vnitřek struktury. Kapitán volá Fifielda a hlásí, že asi kilometr od nich senzor zaznamenal nějakou formu organického života. Muži jsou touto zprávou značně znepokojeni. Elizabeth studuje záznamy holografických postav, které viděla uvnitř struktury. Vchází Charlie a dává své přítelkyni růži. Ta mu ukazuje výsledky analýzy. Ukazuje se, že lidé jsou 100% potomky těchto mimozemšťanů. Vypadá to, že to jsou skutečně naši inženýři. Elizabeth a Charlie se radují ze svého objevu a stráví spolu noc. Ve stejnou dobu vstupují Fifield a Milburn do haly, kde jsou umístěny nádoby se stejnou černou tekutinou. Ta vytéká na zem a plavou v ní nějací podivní hadovití tvorové. Jeden z nich zaútočí na Milburna a chytí ho za ruku. Ve snaze zachránit svého kolegu Fifield na hadovitého tvora zaútočí a oddělí mu hlavu. Z rány začne na všechny strany stříkat kyselina. Zasáhne Fifieldovu přilbu a skoroduje ji. Muž padá obličejem dolů do louže tmavé tekutiny, zatímco tvorovi naroste nová hlava a vstoupí do Milburnova těla. Ráno se Charlie podívá do zrcadla a vidí, že se s jeho očima děje něco podivného. Kapitán hlásí, že ztratil kontakt s Fifieldem a Milburnem. Po skončení bouře se je tým vydává hledat. David se oddělí od skupiny a vplíží se do řídící místnosti vesmírné lodi inženýrů. Android aktivuje mimozemskou konzoli. Uvidí trojrozměrnou holografickou hvězdnou mapu, která ukazuje, že cílem mimozemšťanů je planeta Země. David také najde stázovou komoru s živým mimozemšťanem uvnitř. Mezitím se Elizabeth všimne, že se Charlie necítí dobře. Vejdou do místnosti z válce a najdou tam Milburnovo tělo. Z jeho těla vyskočí had a rychle se odplazí pryč. Tým se vrací na Prometheus. Charlie je na tom s každou další minutou hůř a hůř. Vickersová vychází za posádkou s plamenometem v ruce. Odmítá Charlieho pustit dovnitř, protože je zřejmě nakažen neznámým patogenem. Vickersová si uvědomuje, že tento muž je pro všechny členy posádky nesmírně nebezpečný. Použije plamenomet a pošle Charlieho na onen svět. Elizabeth se musí podrobit lékařskému vyšetření, tam žena zjistí, že je těhotná. Ale to není možné, Elizabeth byla neplodná. Kromě toho se s Charlie milovala před 10 hodinami, ale sken ukazuje, že je těhotná už 3 měsíce. Plod má navíc neobvyklý tvar a Elizabeth žádá Davida, aby ho odstranil. Ženě se udělá špatně. David chce zmrazit ve stavu kryospánku a odvést na zemi, aby tam tento zvláštní plod prozkoumali. Elizabeth se však podaří uniknout. Probojuje se k automatické chirurgické jednotce, která se nachází v záchranném modulu Vickersové. Žena naprogramuje přístroj tak, aby provedl operaci k odstranění cizího tělesa z jejího organismu a ulehne do kapsle. Stroj vyndá tvora podobného olehni. Ten aktivně mává chapadly. Elizabeth vystupuje z kapsle a zavírá příšeru uvnitř. V tu chvíli kapitán vidí, že Fifieldův monitor je zapnutý. Vydává rozkaz k otevření brány. Před lodí se objeví tvor v roztrhaném skafandru, který vypadá spíše jako monstrum než jako člověk. Je to zmutovaný Fifield. Připraví o život několik členů posádky, načež se nechá zlikvidovat plamenometem. Vyčerpaná po operaci prochází Elizabeth lodí. Ocitá se v kajutě, kde vidí živého Petra Weylanda. Žena si uvědomí, že také spal v kapsli. Weyland vysvětluje, že nechtěl zemřít stářím a přišel na tuto planetu požádat inženýry o pomoc. Je zde také Android David. Nyní všichni vědí, že na planetě je jeden žijící inženýr a chtějí s ním navázat kontakt. Kapitán lodi Prometheus Janek se domnívá, že stavba ve tvaru hory byla vojenskou základnou inženýrů s biologickými zbraněmi. Nějaká nehoda nebo katastrofa ji celou zničila.
Peter Weyland spolu s týmem a Elizabeth cestují ke struktuře. Žena vidí tisíce kapslí obsahujících embrya. Ukáže svůj nález kapitánovi a ten konečně pochopí, že struktura je vesmírná loď. David vede posádku na kapitánský můstek a prozrazuje, že inženýři se chystali letět na Zemi. Konec konců, abyste mohli něco vytvořit, musíte nejprve něco zničit. David probouzí inženýra ze stáze. Je to humanoidní bytost obrovského vzrůstu. David se snaží mimozemšťanovi vysvětlit, proč ho potřebují, ale z inženýra se vyklube nepříliš laskavý tvor. Bez dalších okolků androidovi usekne hlavu, pak pošle Weylanda a celou jeho posádku na onen svět. Načež aktivuje vesmírnou loď a zamíří k Zemi. Jediný, komu se podaří uniknout, je Elizabeth. Prosí Janeka, aby za každou cenu zastavil inženýrovu loď, která míří k Zemi, aby na naši planetu dopravila nebezpečnou černou kapalinu a zničila na ní veškerý život. Vickersová nařizuje držet kurz k Zemi, ale Janek s tím nesouhlasí. Spustí motor a jako projektil použije samotný Prometheus. Vickersová utíká do svého únikového modulu, kapitán ho odpojí, obětuje sebe i ostatní piloty a narazí Prometheem do mimozemské lodi. Trosky obou vesmírných lodí dopadají na povrch satelitu. Vickersová se dostane ze svého modulu. Společně s Elizabeth prochají předpadajícími troskami, ale jedna z nich Vickersovou přece jen zasáhne. Elizabeth jako jediná z posádky přežije, schovává se v puklině ve skále, ale její skafandr je rozbitý a zásoby kyslíku postupně docházejí. Elizabeth běží k únikovému modulu, vleze dovnitř a uzavře přechodovou komoru. Za sklem spatří obří chapadlo. Vypadá to, že její plod během několika hodin dosáhl obrovských rozměrů a dostal se ven z chirurgického modulu. Elizabeth slyší Davidův hlas přes reproduktor. Android ženu varuje, že k ní míří mimozemšťan. Tvor jde směrem k Elizabeth a žena na něj vypustí svou obří oliheň. Plod zachrání svou matku a mimozemšťana zničí. Elizabeth získá zpět Davida a použije ho ke startu druhé vesmírné lodi inženýrů. Ukáže se, že jich na satelitu bylo několik. Žena se nechce vrátit na Zemi, potřebuje se dostat na planetu inženýrů, aby zjistila, proč chtěli zničit lidstvo. Vidíme, jak se z hrudi inženýra, kterého předtím napadla obrovská oliheň, vynoří tvor, který vypadá jako nějaký xenomorf. Dejte nám like a přihlaste se k odběru kanálu a já se pokusím s mimozemšťany vyjednávat, aby nám neublížili. To byl Movie Kocour, uvidíme se později.